Tento počítač je hlavně u nás trochu méně známý, částečně proto, že každý, kdo ho měl, tak ho velmi brzy zahodil a pořídil si něco na tu dobu lepšího. Ano, je to Aquarius pravý od Mattela. V roce 1982 nám Mattel představil takovýhle počítač, který měl byl být rozšířitelný do takové sestavy, jakou vidíte na obrázku. Tou dobou Mattel už mnoho let prodával velmi úspěšnou, dokonce 16-bitovou herní konzoli Intellivision. První domácí 16-bitová herní konzole, nikoli SNES nebo PC Engine, která měla 8-bitový procesor a za 16-bitovou se označovala pouze proto, že měla 16-bitovou grafiku. Ani Sega Mega Drive, ale právě Intellivision od Mattela byla ta první 16-bitová herní konzole. Aquarius, vodnář, k nám tedy přichází roku 1982, kdy je boom těch malých levných domácích počítačů. Sinclair prodává už svůj třetí mikropočítač, úspěšné ZX Spectrum, a Mattel se chce taky přiživit. Ovšem proto, že prodává tu herní konzoli, chtějí manažeři po Radofinu, hongkongské firmě, která počítač vyvíjela, aby to bylo hodně počítačové, aby to nebylo na hry, aby své konzoly nekonkurovaly. A na co si tehdy lidi pořizovali počítače? No především právě kvůli hrám. Aquarius, aby vyhověl požadavkům, aby byl opravdu levný a co nejvíc počítačový, musel hodně obětovat. Klávesnici máme gumovou jako u ZX Spectra nebo u Sordu M5. Kromě napájení RF výstupu na televizi, který se velmi těžko předělává na něco jiného, Američané hlásí, že jejich pokusy vytáhnout ven signál, který jde na modulátor a který považují za kompozitní videosignál, že je velmi slabý, na CRT monitorech zobrazuje nepravé barvy, duchy a na LCD monitorech se nechytá. Pak tu výstup na magnetofon, jednoduchý sériový port pro připojení Mattelí tiskárny a pak už jenom port pro zasunutí kartridží. Počítač běží i bez kartridže, obsahuje Microsoft Basic. Po zapnutí skočí do Basicu, ovšem s velmi malou pamětí. Schopnosti počítače tedy rozšiřovaly takovéhle rozšiřující kartridže. Kartridž mohla obsahovat romku nebo ramku, tedy například romku s hrou, anebo jako v tomto případě 16 kg ramky. Takhle krásně potom zapadá do designu počítače naše kartridž s 16 kg ramky. A když počítač zapneme s takovýmhle vylepšením, naběhne nám Basic ochotněji a nabízí větší volnou RAM. Počítač tedy nabízí jen velmi malou paměť a nenabízí grafiku, má pouze textový mód se SIMI grafikou a různými symboly, z nichž může potom skládat pseudografické hry. V barvách, ale pouze v textu. Mattelovské hry v textovém režimu vypadaly třeba takto. Gumová klávesnice měla i jednu výhodu. Dali se poměrně snadno nasazením overlayů měnit její popisky. Teď například máme nasazeno ovládání databáze, takže vidíme, jak se pohybovat po políčkách, kde hledat jednotlivé příkazy a podobně. A potom zase overlaye snadno sundáme. A už tu máme problém. Mějme tabulkový nebo textový editor nebo databázi a chtějme zasunout její kartridž spolu s kartridží pro rozšíření ramky.
Dvě kartridže do počítače nezasuneme. Aby se problém se zasunutím více kartridží vyřešil, vznikla poměrně zajímavá periferie. Tato věcička se jmenuje mini expander. Zasouvá se sama místo kartridže, obsahuje dva rozšiřující sloty, přičemž jeden z nich je určen pro ramku a druhý je určen pro romku. Kartridže se nedají zaměňovat. Máme teď obě kartridže připojeny, ale mini expander toho obsahuje i víc. Jednak připojení takovýchhle zajímavých ovladačů a druhak zvukové rozšíření AY, tříkanálový zvukový generátor. Aby byla práce s počítačem v moderní době pohodlnější, vznikly pro mini expander tyto úžasné kartridže. Jednak 32 kg paměti, 32 kg ramky, víc už Aquarius pomalu ani neutáhne, a takováhle AquariCard, což je romka obsahující výběr titulů vydaných pro Mattel Aquarius. Nedostalo se na všechny, ale to podstatné tu je. Máme obě kartridže hezky v expandéru a po zapnutí se nám objeví takovéhle menu, ve kterém si můžeme vybrat některý z programů. Podíváme se na funkci těchto zajímavých ovladačů. Jednak mají 6 tlačítek, ta fungují normálně, a pak takovýhle disk, který se dá mačkat do 4 směrů jako joypad nebo gamepad, ale dá se s nimi otáčet jako s diskem. Funguje to takhle. Nahoru, dolů, doleva, doprava a točím. Šikmo. Na druhou stranu šikmo, zase šikmo, zase šikmo. A můžu točit. V nedávné době se ale objevila periferie modernější. Mikro expander. Jak vidíte, obsahuje na sobě rovněž AIčko, obsahuje USB port, port pro připojení ovladačů, zvukový výstup z AIčka, skládá se z několika desek složených do kompaktního tvaru nad sebou. Tady máme výstup zvukový a z modulu, na kterém byl původně USB konektor, je konektor odpájen, připájen na jinou desku a propojen drátky. Stavba celkem jednoduchá, několik patic, celkem normální součástky a jenom několik takovýchhle s menšími nožičkami. Základem jsou tedy takové tři desky pro romku ramku, deska s už napájenou paticí pro AIčko a destička pro zvukový korektor. AIčko přijde do své patice, patří k tomu tedy USB modul a ještě několik drobných součástek. Mikro expander je navržen tak velký, aby se akorát vešel do prázdné krabičky od kartridže. Máme mikro expander v počítači a můžeme se podívat, co umí. Můžeme nahrát obsah nějaké kartridže a spustit si. Můžeme spustit zabudovaný odlaďovací systém a můžeme spustit aplikaci nejužitečnější přehrávač pro trackerový hudeb. A nebo skočit do Basicu. Ten je rozšířený, vidíme, že se hlásí jako USB Basic a umí pracovat se soubory na USB médiu. Například chceme zjistit, jaké adresáře máme v kořenovém adresáři. Můžeme si rovnou oddemonstrovat, že romkový loader funguje. Můžeme si vybrat, máme adresář ROMS, vlezeme do něj a rovnou si můžeme
vybírat hru. Původní mini expander vyvádí zvuk zpátky do počítače a zvuk je pak slyšet z televize přes připojenou anténu. Mikro expander má svůj vlastní zvukový výstup, který je stereo, je ovšem potřeba připojit nějaké reproduktory. Můžeme se přesvědčit, jestli zvukový projev Tronu bude jiný v případě, že máme zapojené AIčko do reproduktorů. Ale asi nejvíc nás o kvalitách zvukového výstupu přesvědčí užitečná utilita přehrávač protrekrovských hudeb.